je sladká. Aničko, Ty jsi sladká. ty jsi vykoupaný pejsek? Čistunka. Jsi vykoupaná Fenička? Čistunka. Čistunka. Ona. Malá. No, zenížná. Zív. Jsi sladunka. Pak činčeš. Masíčko, cítíš masíčko? Masíčko cítíš, viď? Jak ti dají nosečkem? Ano. Jak způsobně sedí. To je krásná, Myšunko, ne? Tlapičko. Myšunka, to je nádherná. To je prostě psíček krásný. Šunství. Šunství. Co pak? Co pak tam máš? Co pak tam máš? Máš tam hračky? Balónek? Kde je balónek? Kde je balónek? No přines mi balónek. Přines balónek. No, přines balónek. Přines balónek. No šikovná. No šikovná. Šikovná Anička.